Jako byste se vrátili o několik desítek let zpátky v čase. Sokolovna v Pouchově by si mohla okamžitě zahrát v nějakém dobovém filmu, ale pro potřeby sportovců už je dávno nevyhovující. Z německých lágrů postavená Sokolovna své pomocí. V roce 47 a na přelomu 47-48 se tady začínalo cvičit. Kromě všech sokolů, kteří se na tom podíleli, tak jenom jako oficiálně dělali krovy odborníci, ale všecko ostatní teda je záležitost dobrovolné práce sokolů. Byla tady dost velká jednota, která vznikla 1892 tady na Pouchově. No a s určitými výpadky 48-68 se nakonec obnovila v roce 90 a v současné době máme okolo 350 členů. Stávající Sokolovnu z poloviny minulého století nahradí nová sportovní hala. Bude mít parametry tělocvičny se dvěma volejbalovými hřišti. Součástí nové stavby bude také odpovídající zázemí pro sportovce. U haly vyroste také parkoviště s kapacitou 46 míst. Podle smlouvy má být nová tělocvična hotová do 15 měsíců od předání staveniště. Pokud se podaří vybrat dodavatele stavebních prací bez komplikací, do konce prázdnin, mohla by stavba začít už na podzim letošního roku. Provozovatelem haly budou Hradecké technické služby, hlavním uživatelem pak na základě nájemní smlouvy, té je Pouchov Hradec Králové. Nostalgie samozřejmě je, ale v současné době to zdaleka nevyhovuje, ať prostorově, ať vlastně tím sociálním zázemím, takže budeme rádi, když tady bude nová sokolovna, tělocvična, už ne sokolovna, a když přijde co nejvíc lidí si zacvičit.